Krásný dobrý den, dámy a pánové. Toužíte po bydlení v klidné obci s dobrou občanskou vybaveností, blízkostí přírody a vynikající dopravní dostupností do Prahy? Pak zbystřete. Vítám vás v Nučicích na Praze Západ. A právě tady, v Pražské ulici, mám pro vás stavební pozemek, na kterém stojí starší rodinný dům, který je vhodný ke kompletní rekonstrukci, případně k demolici a nové výstavbě. Přímo v obci pak naleznete základní občanskou vybavenost. Poštu a obecní úřad, lidový dům, fotbalové hřiště a tenisové kurty, dětské hřiště a mateřskou a základní školu. Obec Nučice je jedinečná právě svým umístěním. Jsme pouhých 7 km od pražské čtvrti Zličín a zároveň 10 km od chráněné krajinné oblasti Český kras a Křivoklátska. Pro bližší informace mě neváhejte kontaktovat. Budu se na vás těšit. Naschledanou.